Dobré odpoledne, dobrý podvečer, hlásí se vám zdeně chytrá ze studia Berlín, svobodného rádia, opět s aktuálními zprávami. A jaká jsou dnešní témata? Spolková vláda v Německu plánuje v pěti krocích mírné uvolňování, ovšem za podmínky povinného testování. VHO, tedy Světová zdravotnická organizace zaujímá zcela novou perspektivu. Podle ní je v dohledu konec pandemie, a to i bez očkování. Socialistický poradce Merklové ignoruje závěry VHO, třetí pandemickou vlnu brání za každou cenu. Většina Němců dnes je lockdowny naprosto odmítá. Německý úřad pro ochranu ústavy klasifikoval AFD jako tzv. podezřelý případ. Likvidace politické opozice se v Německu stupňuje. Švédsko a Francie tlumí pohyb lidí, zavádějí tzv. minutová města. Světové ekonomické fórum oslavuje lockdowny. Nyní rychle stáhlo další propagační. Video. Takže to jsou témata dnešního dne, a začneme hned první zprávou, a to tou, že spolková vláda plánuje v pěti krocích mírné uvol uvolňování. Dnes se diskutují kancléřka Angela Merkelová a předsedové zemských vlád o tom, jak dále postupovat v pandemii. Focus Online již má dnes k dispozici vládní návrh řešení. V tomto dokumentu se píše o jasných pěti krocích k mírnému rozvolňování. Tady je ještě nutno dodat, že právě na německé spravodajské televizi NTV probíhá nebo ukazují různé vstupy od kancelářství, a výsledky, na kterých se Angela Merkelová a zástupci spolkových zemí domluví, budou známy až kolem 21. 22. hodiny. Dnes, tedy ve středu, jednají kancelářka Angela Merkelová a předsedové vlád o dalších možných rozvolňováních nebo rozvolnění. Návrh usnesení již unikl. A dostal se do rukou novinářů. Lockdown by měl být prodloužen do 28. března, zároveň by mělo ale dojít k dalšímu rozvolňování. Focus Online přinesl pět zamýšlených kroků pro rozvolňování, tak, jaké jsou uvedeny v tom vládním návrhu. První krok. Tohoto uvolnění v oblastech škol a kadeřnictví v podstatě již probíhá nebo byl dokončen. Školy jsou od konce února pro některé třídy již otevřené, od 1. března opět přijímají zákazníky například kadeřnické salony. Tady k tomu je nutno dodat, že. Samozřejmě co se týče právě těch kadeřnických salonů, tak tam je nutnost se opřed objednat nebo objednat, protože bez termínu se tam dostat nelze. Druhým krokem rozvolňování by měl, by měl probíhat ve veřejném prostoru. Podle tohoto dokumentu mají být například knihkupectví, květinářství a zahradní centra přiřazeny k takzvaným maloobchodním provozovnám s každodenními potřebami. A to ve všech spolkových zemích. Můžete tedy znovu otevřít společně se zavedením vhodných hygienických konceptů a za omezení jednoho zákazníka na 10 metrů čtverečních, v prodejnách s 800 m čtverečních prodejní plochy, jak se doslovně v dokumentu uvádí. Doposud uzavřené podniky poskytují služby, poskytující služby pardon, i autoškoly a letecké školy by potom měly mít možnost znovu otevřít a to za zavedení vhodných hy, hygienických konceptů. Koncept testování zaměstnanců a každodenní negativní rychlý test nebo vlastní koronatest jsou však povinné. Je to v podstatě stejné nařízení nebo stejný postup, jaký znáte teď z České republiky. Třetí krok rozvolňování potom souvisí se stabilním sedmidenním výskytem nově infikovaných tedy v počtu méně než 35 osob na 100 000 obyvatel. Spolková země pak může povolit otevření maloobchodu na celostátní nebo regionální úrovni a to i pro obchody, které nejsou součástí každodenních potřeb nebo nenabízejí zboží každodenních potřeb. Myšleno celostátní, tady to znamená v té dané spolkové zemi, ne celospolkové, abych to jenom doplnil. I zde platí, že podle papíru musí obchody dodržovat limit jednoho zákazníka na 10 metrů čtverečních, pro, tedy na těch 800 metrů čtverečních prodejní plochy. Muzea, galerie, zoologické a botanické zahrady a památníky by pak měly být taktéž znovu otevřeny. Spolkové země mohou také povolit bezkontaktní sporty v malých skupinách, tady se píše s maximálně deseti osobami. Ve venkovních prostorách ale a venkovních sportovních zařízeních. Pokud výskyt vzroste na více než 35, tedy více než 35 oso, osob na 100 000 obyvatel, ale zůstane pod 100, tak podle dokumentu pro tyto oblasti bude platit následující. Maloobchod může otevírat pro tzv. termín shopping angebote, v angličtině click and meet, to znamená, že si člověk objedná přes internet a přijde si to vyzvednout. Existují však i další požadavky. Počet zákazníků je omezen na jednu osobu na 40 metrů čtverečních prodejní plochy nebo její části a schůzku je nutné rezervovat předem na pevně stanovenou dobu, včetně dokumentace pro sledování kontaktů. Návštěvníkům se mohou otevírat muzea, galerie, zoologické a botanické zahrady i památníky, ale pozor, také s předchozí rezervací návštěvy, včetně dokumentace o kontaktech. V podstatě se tady jedná o to trasování. Individuální sport je povolen pouze samostatně nebo ve dvojicích a sport ve skupinách je povolen pouze dětem, a tady v počtu maximálně 10 dětí, všechny ve věku do 14 let, ve venkovních prostorách a venkovních sportovních zařízeních. Pozor ke každému z těchto následujících bodů. Patří i takzvaná nouzová brzda, jak to nazvali ve vládním dokumentu. Pokud se sedmidenní výskyt zvýší na více než 100 ve třech po sobě jdoucích dnech, podle dokumentu vstoupí v platnost tzv. nouzová brzda a opět platí přísnější pravidla, která platila do 7. března. Čtvrtý krok rozvolňování taktéž probíhá v závislosti na výskytu viru. Pokud přetrvává nízký výskyt nakažených 35 dní od zavedení třetího rozvolňovacího kroku, Může země odpovídajícím způsobem otevřít venkovní restaurace, divadla, koncertní sály, operní domy a kina na celostátní nebo regionální úrovni a povolit bezkontaktní vnitřní a kontaktní venkovní sporty? Pokud se výskyt zvýší, ale zůstane pod 100, může spolková země tyto oblasti otevřít, ale platí příslušné požadavky. Podle dokumentu. Si návštěvníci venkovního stravování musí rezervovat návštěvu, včetně dokumentace pro sledování kontaktu, opět to trasování, a každodenního negativního rychlého testu nebo vlastního koronatestu, pokud u jednoho stolu sedí několik lidí z různých domácností. Divadla. E koncertní a operní domy a kina lze poté navštívit pouze za použití denního rychlého testu nebo vlastního koronatestu. Všichni účastníci bezkontaktního sportu v interiéru i kontaktního sportu venku musí být také schopni podrobit se každodennímu rychlému testu nebo tomu zmiňovanému vlastnímu koronatestu. A opět zde platí nouzová brzda, pokud se sedmidenní výskyt zvýší na více než 100 ve třech po sobě jdoucích dnech, podle článku nebo podle tohoto dokumentu vstoupí v platnost tzv. nouzová brzda a opět platí přísnější pravidla od následujícího pracovního dne, která platila do 7. března. Pokud se výskyt nezhorší po dobu 14 dnů po čtvrtém kroku otevření, lze provést pátý a poslední krok. Pokud je výskyt nižší než 35, mohou být povoleny venkovní rekreační akce až s 50 účastníky na celozemské nebo regionální úrovni, stejně jako halové kontaktní sporty. Pokud je výskyt nižší než 100, může se maloobchod za určitých podmínek otevřít. Podle dokumentu je zde opět limit jednoho zákazníka na 10 m 2 pro prvních 800 m 2 prodejní plochy a každého dalšího zákazníka pro každých dalších 20 metrů čtverečních. Bezkontaktní sport v interiéru a kontaktní sport venku jsou poté povoleny bez nutnosti testu. E, opět nouzová brzda, pokud se sedmidenní výskyt zvýší na více než 100 ve třech po sobě jdoucích dnech, podle dokumentu vstoupí v platnost tzv. nouzová brzda a opět platí přísnější pravidla. A opět od druhého následujícího pracovního dne, která platila do 7. března. O dalších krocích rozvolňování a perspektivě dosud nepojmenovaných oblastí z oblasti gastronomie, kultury, akcí, cestování a hotelů se bude diskutovat až na příští schůzce. Znovu doplňuji a připomínám, že jednání stále probíhají a konečná verze těch usnesení ještě není v podstatě zveřejněna. To až během dnešního pozdního večera. Pak tady máme další zajímavou zprávu a ta se týká přímo Světové zdravotnické organizace VHO. Ta totiž zaujímá novou perspektivu. V dohledu je podle ní konec pandemie, a to dokonce i bez očkování. Zatímco jsou v Německu a v Evropě zveřejňována varování před věrovými mutacemi a tzv. třetí pandemickou vlnou, WHO hovoří o trendu, který se už týdny pohybuje opačným směrem – Někteří již hovoří o ukončení výjimečné situace v průběhu tohoto roku a to bez nutnosti očkování. Zatímco se dnes v Německu dostává na veřejnost stále více varování před novými mutacemi virů a před údajně ještě nebezpečnější třetí vlnou, Světová zdravotnická organizace nedávno zaujala poněkud odlišnou perspektivu. Podle představitelů Světové zdravotnické organizace dosáhla koronavirová situace vedoucí k vyhlášení globální pandemie svého vrcholu v druhém lednovém týdnu. Od té doby se nejen počet denně pozitivně testovaných, ale také počet těch, kteří zemřeli na nebo s koronavirem během měsíce prakticky snížil na polovinu, jak uvádí mimo jiné i, te i německá televizní stanice NTV. Tuto tendenci lze pozorovat ve všech regionech světa, ovšem s výjimkou východního středomoří. Generální ředitel Světové zdravotnické organizace Tedros Adharnon k Hebreje Zus nicméně varoval před příliš rychlým koncem boje proti viru. Cituji: Nyní musíme pozitivní trend stabilizovat. Oheň ještě není uhašen a pokud s ním nebudeme dále bojovat, vrátí se v plamenech generální ředitel VHO pro Evropu, belgičan Hans Henry Kluge, byl o něco optimističtější. V dánské státní televizi uvedl, že korona za pár měsíců skončí. Mutace, které se vyskytnou, jsou v uvozovkách normální a nespůsobí, že se virus vymkne kontrole. Míra infekce Stejně prudce poklesla v zemích s vysokou incidencí mutací. Nejhorší scénáře skončily. Kluge uvedl, cituji: "Virus stále bude existovat, ale nemyslím si, že budou nutná nějaká omezení." To je optimistické prohlášení. Světová zdravotnická organizace však neposkytuje jasné vysvětlení důvodu poklesu. Výskytu infekce. Očkování však nelze činit odpovědným, protože do posud byla očkována, byl, byla očkována pouze e, zlomek světové populace. Místo toho jsou uvedeny tři možné důvody pozorovaného vývoje. Za prvé, se projevila preventivní a hygienická opatření uplatňována v mnoha zemích. Za druhé, Stále více se vyskytují regiony s pokročilou imunizací populace, například USA, Švédsko a Brazílie, protože velká část populace již byla nakažena a v důsledku toho zpomaluje další šíření. No a za třetí, vývoj mutací znamená, že se virové mutace mohou stát nejen eh, nebezpečnějšími, ale také neškodnými. Epidemiolog Klaus Stör, který vedl globální chřipkový program e, při VHO a byl tam také koordinátorem výzkumu SARS, poukázal před e, týdnem na historické zkušenosti s náhlým poklesem šíření viru v pandemické chřipce, jak dále uvádí NTV. Krátce po Třetí vlně. To skončilo relativně rychle. Mutace jsou tady obvykle začátkem konce pandemie. Několik dalších lékařů toto hodnocení zjevně sdílí. Například virolog Friedemann Weber z University of Gießen řekl pro NTV: Jaro 2021 by už mělo být znatelně bezstarostnější. Léto téměř normální a podzim stejně dobrý jako obvykle. Takže tohleto je aktuální zpráva přímo týkající se světové zdravotnické organizace. A jak vážení posluchači, můžete jste mohli zaslechnout, tak zdroje jsem uvedl, informovala o tom mainstreamová. NTV. A máme, a máme tady další zprávu a ta se týká opět uh, Angely Merklové a jejich uh, takzvaných uh, expertů, poradců, kdy socialistický poradce Merklové ignoruje závěry VHO, které jsem teď přednesl, třetí pandemickou vlnu brání za každou cenu. Konec konců to se projevilo i právě na obsahu toho vládního dokumentu. Podle zdravotního experta sociálních demokratů Karla Lauterbacha je třetí vlna pandemie již nezastavitelná. Podle jeho názoru však nyní existují dva způsoby, jak zachránit až 14 000 životů a zároveň nechat otevřené obchody. Přitom vyjádření a závěry německých expertů povolených, a tady zdůraznuju povolených, německou kancelářkou Angelou Merklovou, se nově názorově rozcházejí i se samotnou VHO, která má v otázce tzv. třetí vlny pandemie zcela opačný názor. Podle stanoviska zdravotního experta, tedy socialisty z německé SPD, Karla Lauterbacha, Čelí Německo těžké třetí pandemické vlně. Mutace B117 bude podle něj v Německu plně převládat. Lidé jsou zároveň unaveni z pandemie, no a samozřejmě už touží po rozvolnění. O tom si povíme víc v další zprávě. Lauterbach nyní přišel se strategií, která by měla podle něj umožnit jak snížení počtu infekcí, tak úvodní kroky při uvolňování. Strategie je založena na dvou pilířích, jak vysvětluje v rozhovoru pro německý Spiegel. Změněnou strategii očkování, a systematické používání rychlých testů. A jsme opět u toho, co, zažíváte, co zažívají lidé v České republice, to povinné testování. Tento 58-letý politicko-zdravotní expert se domnívá, že podávat druhou dávku vakcíny má smysl učinit a nyní pozor, co nejpozději po první dávce. Více lidí se tak může rychleji proočkovat. Podle společného simulačního výpočtu s výzkumníky z Humboldtovy univerzity v Berlíně a Helmholtzova centra pro výzkum infekcí by bylo podle Lauterbacha možné zachránit 8 až 14 tisíc životů. Ale do posud mnoho spolkových států zadržovalo dávky očkování, aby bylo možné zaručit druhou injekci nebo druhou dávku těm, kteří již obdrželi dávku první. Výrobci vakcín doporučují jako maximální období, během kterého by mělo být podáno druhé očkování, 6 týdnů. Pokud toto časové rozpětí skutečně využijete na maximum, můžete podle výzkumníků zabránit Úmrtím ve čtyřmístném až, ni až pětimístném rozsahu. Pokud s druhou dávkou počkáte dvakrát tak dlouho, můžete dokonce odvrátit podstatně více úmrtí. Zejména vakcíny od společnosti BioNTech Pfizer a Moderna by poskytly a cituji dobrou ochranu před vážnými a smrtelnými následky. Pouhé dva týdny po podání. Podle zprávy BBC, jež Velká Británie s touto strategií podala první dávku vakcíny 20 milionům lidem. Druhá dávka by byla podána přibližně 760 tisícům lidem. Pro srovnání, podle informací z RKI, pardon, Robert Koch Institut, dostalo první očkování přibližně. 3 miliony 881 490 tisíc lidí a 2 miliony 29 47 lidí druhé očkování. To je stav k 26. únoru 2021. Stálá očkovací komise e, Institutu Roberta Kocha aktuálně na svých webových stránkách varuje před odložením druhého očkování. Není jisté, zda odklad, a nyní opět cituji, ve skutečnosti předchází závažnějším nemocem a úmrtím než okamžité druhé očkování vysoce rizikových skupin, které pak vede k téměř úplné ochraně před nemocemi. V rozhovoru pro Spiegel Lauterbach rovněž obnovuje svou výzvu k použití vakcíny AstraZeneca u lidí starších 65 let. Tady chci připomenout, že právě vakcína AstraZeneca se stala stejně tak jako v České republice na téma vakcín vlastně tématem číslo jedna, protože tuto vakcínu drtivá většina lidí v Německu odmítá. Nedávno vyšel článek, kdy tuším, že Berlín má 700 tisíc, pardon, Německo má 700 tisíc těchto vakcín, proočkováno bylo něco kolem 60 tisíc lidí a zbytek této vakcíny jim leží ve skladech, protože tu vakcínu prostě nikdo nechce. Tak a já pokračuji ale dál. Tento krok popisuje jako naléhavě nutný, Stejná myšlenka nedávno přišla od předsedů vlád spolkových zemí a teď poslouchejte Bavorsko, Bádensko-Württembersko a Sasko. Kromě svého návrhu odložit druhé očkování navrhuje tento odborník na zdraví jo, testovací program, ve kterém, a nyní opět cituji, se pokusíme zabít dvě mouchy jednou ranou. Lauterbachův nápad... S pomocí vyškoleného personálu by měl každý ve školách a provozovnách absolvovat alespoň jednou týdně rychlý test. Takže tento nápad už se rozjíždí právě v České republice. O tom, si, o tom se lze dočíst v českých mainstreamových médiích. Kdokoliv s negativním výsledkem by pak měl mít možnost jít na den s dokladem do obchodů. To znamená, že by se obchody mohly rychle otevřít, samozřejmě s výhradou stávajících hygienických opatření. V podstatě to znamená, že si člověk provede test, ten test má platnost jeden den a v rámci toho jednoho dne si může zajít do obchodu, do řekněme toho maloobchodu, no a když bude chtít další denní, tak znovu další test a pořád testy dokola a dokola rychlé testy od Palu Ehrlich Institut. Ten uvádí, že, nebo ten říká, hovoří o snížení hodnoty R o asi 40%. Lauterbach naopak nepovažuje rychlé testy přímo před restauracemi nebo obchody za rozumné. Kdo by cituji, kdo by měl sledovat implementaci, měl by to dělat kuchař nebo prodavačka. Místo toho navrhuje politik SPD použít pouze rychlé testy nebo ty rychlo které byly testovány institutem Paula Erlicha. V případě pozitivního výsledku by pak měl být proveden test PCR a zpráva by měla být zaslána na zdr... do zdravotního ústavu. Lauterbach říká, spojili bychom tedy dvě věci. Otevření obchodů by bylo možné. Strategie testů by také mohla významně snížit hodnotu R. A opět cituji, s jedním testem týdně přibližně o 40%, se dvěma testy týdně, dokonce o více než 55 A tuto zprávu přinesl německý Fokus. Tak, vážení posluchači, a mám tady další zprávu, a ta je velice zajímavá, protože nám ukazuje, jak se mění nálady a postoje eh, spojené s důvěrou k vládě Angely Merklové. Většina Němců, a tady chci říct, že už více jak nadpoloviční většina, dnes již lockdowny a drakonická a drastická opatření odmítá. Nálada se v Německu otočila. Doba, kdy většina Němců stála za tvrdými protikorona věrovými opatřeními, jednoduše skončila. Pokud jde o rozvolňování, školy ale nejsou pro lidi nejvyšší prioritou, píše německý Welt. Dva a půl měsíce po nařízení tvrdého lockdownu nadpoloviční většina Němců věří, že je čas na rozvolňování. Podle průzkumu Institutu pro výzkum veřejného mínění YouGo jménem Německé tiskové agentury je pouze třetina Němců pro zachování, tady je to 26%, nebo zpřísnění, tady je to jenom 9% současných omezení. Na druhou stranu 43%, 43 lidí věří, že lockdown by se měl to, tuto středu, tedy dnes, dále rozvolňovat. A to v souvislosti s konzultací mezi kancléřkou Angelou Merklovou a předsedy vlád spolkových zemí. Tato schůzka znovu připomínám, probíhá a bude probíhat zhruba do 21.22. hodiny. 17% německých občanů je dokonce pro úplný návrat k normálu, 5% potom neposkytlo žádné informace. Poprvé od začátku tvrdého lockdownu, tedy od poloviny prosince, e, jak hovoří průzkumy jugo e, e, ve prospěch rozvolňování. Průzkumy se provádějí každé dva až čtyři týdny. Z počátku téměř tři čtvrtiny, to znamená 73 Lidí stály za opatřeními přijatými spolkovou vládou a zemskými vládami, které zahrnují uzavření obchodů, škol, restaurací a hotelů a zákaz kulturních a sportovních akcí samozřejmě veři, za přítomnosti veřejnosti. Na začátku ledna byly téměř dvě třetiny, a to bylo 65%, pro zachování nebo zpřísnění opatření. <kly> Před poslední konferencí zástupců spolkových zemí 10. února to byla jen polovina respondentů. Nyní tento podíl klesl na 35%. Spolková vláda se společně s těmi zemskými naposledy rozhodli prodloužit tvrdé, tvrdý lockdown 10. února. Školy a školky byly poté částečně znovu otevřeny. Kadeřnictví, jak už jsem zmínil, jsou potom otevřeny od tohoto pondělí, ale tam platí samozřejmě to před objednání se, no a většina opatření však zůstala v platnosti. Němci se v jejich nátuše nezapřeli ani při tomto průzkumu. Více než uzavřené školy jim vadí fakt, že jsou uzavřené obchody, ve kterých nemohou nakupovat, a to bez omezení. 49% respondentů uvádí, že otevírání obchodů je pro ně zvlášť důležité. Následuje uvolnění pravidel, kolik lidí s kolika lidmi se mohou setkat. Tady je to důležité pro 43 Otevření restaurací je potom zvláště důležité pro 42 dotázaných. Teprve poté následují školy s dvě, dvěma a třiceti procenty, jejichž otevření považují zejména politici za zvlášť důležité. Otevření provozoven nabízející služby, jako jsou kosmetická nebo masážní studia, je obzvláště důležité pro 18% dotázaných, Poté následuje možnost znovu sportovat, například ve fitness studiích, tam se pro vyslovilo 16%. Dotázaných účast na kulturních akcích 12%, cestování bez omezení 11%, pobyt v hotelech 9% a účast na sportovních akcích 5%. To jsou tedy věci, které jsou na konci seznamu priorit. Respondenti tedy dokázali pojmenovat hlavní tři oblasti, které jsou pro ně zvlášť důležité. Skepticismus ohledně omezení nyní převládá mezi příznivci všech stran zastoupených v Bundestagu. Touha po rozvolnění je největší u voličů AFD, a tady je to 72%, FDP, což jsou svobodní demokraté, 67%. Za nimi následují příznivci levice 58%, CDU-CSU 57%, SPD, to jsou sociální demokrati, 54% a zelených 49%. Mezitím stále roste nespokojenost s krizovým řízením země spolkovou vládou. Pouze 48% dotázaných hodnotí vládní opatření velmi pozitivně. Ehm, nebo spíše pozitivně. Na začátku února bylo s vládními nařízeními spíše spokojeno 50% respondentů, v říjnu to bylo dokonce 57% a během první dubnové koronavirové vlny 67%. Dnes je velmi nespokojeno s vládním krizovým řízením 22% respondentů a dalších 25% je spíše nespokojeno. 5% dotázaných se nedokázalo k tomuto vyjádřit. Tak a máme tady další zprávu a ta se týká německé politické strany AFD, protože dnes se německým mainstreamem šíří zpráva, v podstatě která se týká německého úřadu pro ochranu ústavy, který klasifikoval AFD jako podezřelý případ. No a tím pokračuje likvidace politické opozice. Podle informací uveřejněných v německých médiích Úřad pro ochranu ústavy, německy je to Verfassungsschutz, klasifikoval AFD jako Podezřelý případ. To znamená, že tento úřad může také využívat spravodajské zdroje, tedy tajné služby, k monitorování této největší opoziční a třetí nejsilnější politické strany v Německu. Podle zpráv v médiích Spolkový úřad pro ochranu ústavy prohlásil celou AFD, za podezřelou z pravicového extremismu. Zprávu, kterou zveřejnil Tages Spiegel, hlavní studio ARD, Süddeutsche Zeitung a Spiegel s odkazem na orgány Spolkového úřadu pro ochranu ústavy, nechce ale tento úřad zatím komentovat. Jak bylo zmíněno, Spolkový úřad pro ochranu ústavy může nyní také monitorovat AFD pomocí zpravodajských služeb, to jest, také využívat informátory, nebo tady se tomu také říká infiltrátory, nebo monitorovat, tedy odposlouchávat telefony. Základem pozorování je Tisícistránková stránková zpráva Úřadu pro ochranu ústavy. E, to uvedl právě Špígl. Od začátku roku 2019 schromáždili právníci a odborníci na pravicový extremismus tohoto úřadu mnoho důkazů o údajném, a tady zdůraznuju slovo o údajném, Protože přímo tak to, tuším, D. Welt napsal: Porušování svobodného demokratického základního řádu. Klasifikace AFD jako podezřelý případ byla provedena na konci minulého týdne. Podle Spiegel nebo špíglu se však úřad pro ochranu ústavy v probíhajícím právním sporu před správním soudem v Kolíně nad Rýnem zavázal, že se zatím zdrží nasazování tajné služby na členy spolkového, zemského a evropského parlamentu. Totéž platí pro kandidáty v nadcházejících volbách v roce 2021. AFD se proti tomuto rozhodnutí brání žalobou se závěry zprávy a klasifikací strany jako podezřelý případ zásadně nesouhlasí. Ve středu tedy dnes spolkový úřad pro ochranu ústavy zprávy nechtěl komentovat. Na žádost novinářů uvedl: Cituji: S ohledem na probíhající řízení a s úcty k soudu, Spolkový úřad pro ochranu ústavy nepodává k této věci žádná veřejná prohlášení. Vedoucí parlamentní skupiny AFD Elis Weidl chce podniknout právní kroky proti klasifikaci AFD jako podezřelého případu. Ochrana ústavy působí v otázce AFD čistě politicky uvedl předseda AFD spolkové země Baden-Württemberg Baden tiskové agentuře DPA. Je to zvláště pozoruhodné vzhledem k nadcházejícím letošním spolkovým a zemským volbám. Proti klasifikaci AFD budou podniknuty právní kroky. Jsem si jist, že taková klasifikace AFD neobstojí. Před spolkovým ústavním soudem. Durinská AFD byla první zemskou frakcí, která byla sledována Úřadem pro ochranu ústavy pomocí spravodajských služeb. Jeho předseda nebo jejím předsedou je Björn Höcke, zakladatel tzv. křídla. V Německu tomu říkají flügel. Které se mezi tím formálně rozpustilo a které úřad pro ochranu ústavy klasifikoval jako křídlo s prokázanými pravicově extremistickými tendencemi. AFD Brandenburg je také od června 2020 klasifikována jako podezřelý případ. A zemské združení v Sasku Anhaltsku bylo nedávno také podle informací DPA sledováno pomocí spravodajských služeb. Tedy tajných služeb. Celá strana AFD byla úřadem pro ochranu ústavy na začátku roku 2019 klasifikována jako zkoumaný případ. K tomuto dochází, když organizace nebo politická strana není zjevně extremistická, ale existují skutečné náznaky protiústavních aktivit. Před 11 jedená, před volbami, které Německo v tomto roce na zemských a Polkové úrovni čekají, je taková zpráva pro AFD samozřejmě velice poškozující. Jakákoliv strana, která se dostane do hledáčku Úřadu pro ochranu ústavy, tedy do hledáčku Verfassungsschutz, má poškozené veřejné jméno s dopadem na veřejné mínění, no a tudíž i na počet hlasů ve volbách. Představitelé AFD jsou přesvědčeni že tyto kroky mají politické pozadí, kde je hlavním úmyslem stranu AFD zdiskreditovat a zbavit se jí jako politické opozice. Takže tady opět začíná, samozřejmě protože letošní rok je v Německu rokem voleb, jak jsem zmiňoval, tak tady bude probíhat dohromady tento rok 11 voleb a samozřejmě uh, ty takzvané mainstreamové politické strany se chtějí AFD za každou cenu uh, zbavit a co nejvíce jí poškodit. Tak uh, nyní uh, se přesuneme z Německa uh, trošku někam jinam, protože uh, o Německu už toho bylo zmíněno Až, až. Vy, posluchači, co posloucháte páteční pořady, ve kterých hovořím o velkém resetu a o agendě 2030 pro udržitelný rozvoj, tak protože těch informací je samozřejmě strašně mnoho, ty informace se dají čerpat přímo, z webových stránek, oficiálních webových stránek Světového ekonomického fóra, tak jsem se rozhodl, že do středečních zpráv zahrnu i pár zpráv právě týkající se tohoto tématu. No a jednou z takových zpráv je zpráva, kdy Švédsko a Francie tlumí pohyb lidí a zavádějí takzvaná minutová města. Samozřejmě pod rouškou ochrany klimatu v průběhu koronavirové pandemie se ve Francii a Švédsku rozběhly projekty, řekněme, socialistického rázu, které mají údajně vést k větší spokojenosti obyvatel a ochraně klimatu. Ve skutečnosti je jejich účelem lidem znemožnit pohyb a cestování. Namísto parkovacích míst pro vozidla jsou na těchto místech instalovány až bizarní dřevěné posedy a to prý, aby se lidé ve čtvrtích mohli lépe scházet. Zpráva se objevila právě, jak jsem zmiňoval, na stránkách Světového ekonomického fóra a tento postup jde naprosto v souladu s plněním cílu Agendy 2030 pro udržitelný rozvoj. Švédští obyvatelé jsou zapojeni. Jestli dobrovolně nebo nuceně, příspěvek bohužel neuvádí do plánů na zlepšení svých místních komunit s cílem umožnit lidem přístup k většině zařízení, která potřebují v jejich vlastních čtvrtích. To znamená obchody, lékárny, drogery a tak, dále a tak dále. Prefabrikované nábytkové jednotky se používají k nahrazení parkovacích míst, a to stoly, židlemi a rostlinami. S podobným nápadem přišla i Francie. V Paříži se úřady snaží zrušit 70 tisíc parkovacích míst v rámci snahy o ekolo ekologizaci města. Francie je svými socialistickými nápady na špici členských států Evropské unie. Ještě v roce 2017 se rozhodla, že do roku 2040 budou ve Francii jezdit uh, pouze elektromobily. My se k tomuto tématu dostaneme trošičku podrobněji v pátek, protože společně se studiem Beta s Vladimírem Kapalem se budeme bavit na téma litium A to právě s tímto souvisí. Po celém Švédsku dostávají obyvatelé měst příležitost pomocí s přepracováním městských prostor a to přímo před jejich vchodovými dveřmi. Pomocí předem připravených nábytkových modulů jsou parkovací místa nahrazována stoly, lavičkami a rostlinami. To vše je součástí vládního plánu, který má lidem pomoci zlepšit bezprostřední okolí v blízkosti jejich domovů. Ovšem, jestli o takové změny všichni obyvatelé Švédska skutečně stojí, se opět z příspěvků bohužel nedozvíme. Instalované jednotky jsou postaveny ze dřeva a jsou navrženy tak, aby zabírali jedno parkovací místo na ulici. Po instalaci efektivně odstraní prostor pro jedno auto a nahradí ho něčím pro lidi. No tak v tom smyslu, jako kdyby asi auta nebyly pro lidi. Mimochodem já jsem viděl i fotografie k tomuto článku a mohu vám říct, že ano, tyhle ty bizarní posedy jsou velké nebo zabírají skutečně prostor pro velký asi jako pro jedno auto, ale kolem něj, kolem tohoto posedu je dalších několik metrů samozřejmě volného prostoru. Takže to jenom pro doplnění. Plán spočívá v tom, že řada těchto dřevěných modulů používaných v různých konfiguracích by mohla poskytovat věci, jakými jsou místa k posezení a jídlu, městské zahrady, hřiště, venkovní tělocvičny, úschov na kol a dobíjecí místa pro elektrické skútry. Jsou také postaveny tak, aby se vzájemně spojily tak, aby je bylo možno rozmístit po celé délce obrubníku. To znamená, že v plánu je v podstatě úplně vytěsnit auta prostě pryč ven z města, nahradit je těmito posedy, kde se, bude, kde, kde se budeme moc pěkně válet. No a samozřejmě nebudou chybět elektrické zásuvky aby jsme mohli dobíjet elektrický koloběžky. Na moji artrózu začínající opravdu výborná záležitost. Konzultace s místními komunitami se používají k určení použití a konfigurace jednotek, které se používají ve zkušebních instalacích ve Stockholmu. Další projekty v Göteborgu, Helsingborgu a Malmö jsou v různých fázích dokončování. Dan Hill, ředitel strategického designu ve Vinově, vládní agentuře odpovědné za státní financování výzkumu a vývoje, uvedl ve zprávě agentury Bloomberg k designu a, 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 a vlastně k tomuto designu řekl: Čerpám inspiraci z věcí jako Lego nebo IKEA nebo Minecraft, kde máte konzistentní systém, který lze přizpůsobit nebo heknout, předělat nebo přidat. Tento hyperlokální přístup k plánování je postaven na konceptu jednominutového města. Hnutí, které chce, aby lidé dělali malé, dosažitelné rozdíly, které přispějí k něčemu velkému. Jde o napodobení podobného konceptu tzv. 15-minutového města popularizovaného v Paříži. Podle něhož vláda plánuje zrušit 70 tisíc parkovacích míst ve prospěch zelenějších a obyvatelnějších místních čtvrtí. Francouzské orgány doufají, že tato iniciativa také pomůže vzbudit pařížany k procházkám a jízdě na kole v rámci celoměstského úsilí o snížení přetížení provozu a omezení emisí uhlíku. Jednominutový městský projekt nazvaný Street Moves je řízen partnerstvím mezi švédskou vládou a soukromým sektorem. Vinova se spojil se Švédským centrem pro architekturu a design a Lundberg Design, designovou a strategickou firmou ze Stockholmu. Po uliční pohyby a étos jednominutového města se snaží řešit více složitých městských problémů způsobem, jakým to dělá iniciativa 15-minutového města například neexistují žádné závazky ke zlepšení přístupu k veřejné dopravě. Místo toho se zaměřujeme na vrácení definovaných oblastí ve smíru zpět lidem, kteří z toho budou mít největší užitek. Od začátku pandemie vzrostl počet lidí, kteří nakupují blíže k domovu a využívají místní služby, což je trend, o kterém mnoho lidí tvrdí, že bude pokračovat, i když lockdowny a omezení skončí. Počet lidí, kteří toto tvrdí, ale bohužel opět není z tohoto článku nebo příspěvku Světového ekonomického fóra znám. Je nadmíru jasné, že lidé mají přijít o mobilitu, kdy pohyb na větší vzdálenosti prostě není a nebude žádoucí. Podle těchto postupů mají lidé žít v místních utěsněných komunitách. Když nebudou místa pro auta, nebude si je nikdo pořizovat a předražené elektromobily si tak budou moci pořídit jen privilegovaní z řád nejvyšších vrstev. Tak, a k tomu se váže ještě poslední zpráva, kterou pro vás mám. Uh, protože tím, jak se začíná nyní uh, velice, a to zejména prosím pěkně na západě, uh, hovořit o uh, velkém resetu a o plánech světového ekonomického fóra, tak samozřejmě lidé si uh, začínají více všímat, co uh, světové ekonomické fórum medi pardon, mediálně vypouští ven a uh, Um, už se stalo, že uh, dva příspěvky nebo dvě videa, propagační videa, pod tlakem lidí, uh, můžu otevřeně říci, mezi nesouhlasnými až nena, nenávistnými uh, komentáři, tak pod tímto tlakem uh, Světové ekonomické fórum tato dvě videa vymazala. Já vám je postupně potom. Samozřejmě zveřejním třeba na Facebooku. Světové ekonomické fórum oslavuje lockdowny. No a nyní právě rychle stáhlo další video. Světové ekonomické fórum smazalo svůj tweet s videem, kde uvádí, že, a nyní cituji: Lockdowny tiše zlepší města. Tento tweet narazil mezi uživateli Twitteru na velmi tvrdý odpor. V tweetu zveřejněném koncem února vysvětlilo Světové ekonomické fórum, proč tweet vypustilo a, a vydalo k němu následující prohlášení: Tento tweet mažeme. Lockdown není tichým vylepšením měst po celém světě. Lockdowny jsou však důležitou součástí reakce veřejného zdraví na COVID-19, jak například uvedl The Post Millennial, který našel nebo narazil na toto video. Organizace dříve tvrdila, že lockdowny tiše zlepšovaly města po celém světě a dodávala, že lockdowny jsou bezprecedentní příležitostí k provedení tohoto typu experimentu. O tom si povíme uh, následovně. Týdny během lockdownu byly nejtěžším obdobím, jaké jsme zaznamenali. S narůstajícím lidským hlukem je velmi pravděpodobné, že to bylo nejtěžší období za dlouhou dobu. Poznamenal se v nyní již odstraněném videu. Toto video ale existuje, je vidět na Twitterovém účtu jistého Adama Townsenda. Ta, Town Zenda. Pardon, já tohle jsem neuměl hned tak rychle přečíst. Obzvláště alarmující na tweetu a videu bylo, jak Světové ekonomické fórum oslavovalo praktiky, které způsobují obrovské škody na ekonomice a soukromém životě a spojovalo je s Velkým resetem. V tomto videu Světové ekonomické fórum přímo blaženě vychvalovalo prázdná města a prázdné ulice v souvislosti se snížením hluku a tím údajné podpory ochrany klimatu. Jak jsem říkal, tato vide, toto video, plus ještě další video, které také Světové ekonomické fórum odstranilo, tak já vám je obě dvě nazdílím. To druhé video to se týkalo právě toho jednoho příspěvku, o kterém jsem mluvil v souvislosti s velkým resetem v jednom pátečním vysílání. A to nic nemám, nic nevlastním a jsem úplně šťastný. Takže, vážení posluchači, toto byly zprávy aktuální a ode mě je to pro dnešek již vše. Já se s vámi budu těšit samozřejmě naslyšenou v pátek kde budeme vysílat obě dvě studia, jak studio Berlín, tak studio Beta. A budeme si povídat o velkém resetu a hlavně o litiu. Takže ještě jednou všem přeji krásný večer.